totálně leknout. To je dobrý auto, se nelíbí kam. Viď. Ty světla asi nejsou origo, světla asi nejsou origo, jak to má ty diody. Jo, nějaký depa to budou. Že jo, viď, škoda, ale jak to je to. Ale je to pěkný auto. Je to styl. Dobrý. Na To ještě jak je dost suchý pod tím mostem. Jo. Na to jako to už to je na píču, no. Je to prdel, kámo. Baví mě to, ty vole. A když si vezmu kompakta domů, tak to nemám ani daleko, viď? No. Ale nemáš klíče, ne? Nebo? Nemám, no. Ale že když si vezmu kompakta domů, tak se můžu poradit takhle sám, viď? Jo, takhle, no to jo, no. Nebo co to je jako... To je jen přes motor, viď? A... Tyjo, tady ty se bych mohl říct do Alovu, já, tyjo. Škoda, že není někde, že by si jezdil furt dokola. Jo. Že jsem musel slyšet, jak je na Zbraslavě. Jo. No to někde asi bude, víš, jo. Takhle jedu. Polák, vole. Zelená. Shift lock na ostrůvek. Co tam za auto? Škoda. To by se dalo dobře napojit. Víš, jak jsem někde měl ručku, jsem si navykl přes ten kvál to tam švejnout, viď, ty vole. Shift lock, dobrý. Já jsem začal říkat shift lock na ostrůvek, už to udělám, nebo předtím ještě. Ale je pak těžký za ty kola roztočit, no, že to je takový ošemetný občas. To. Dobrý. No, je to na píču, no. S tvým podvozkem by to šlo, ale... Jo, jak říkáš. To hrozně požadem. Šlo, abych tady neskončil jak ten Hyundai, ten omazovač mě strašně baví, tyhle. Ten je libovej. Je dobrý. Taková německá Honda úplně. Totálně.
Jsem teď jezdil Jirkovou, vole, tou M-Pade ve 3C, tou červenou. A to je libový, ten omezovač taky, vole, to tě vůbec, jo, vlastně, jo. To mě není vůbec líto v něm držet, tak to má hezký zvuk úplně, vole. A je pěkná, ty vole, jak to má ty M-Tech věci, ty vole, je libová. To je hodně pěkná. Dáme kolečku, pojedeme směr Vestec, ne? Prostě hodně požere ten podvozek, no. Bylo dobrý, kámo. Bylo dobrý, vole. To bylo nice. Ale na tom videu to bude vypadat, že budu zase strašně ucukanej úplně. Já už to vidím úplně hejty od toho cápě tam. Tady Kripl úplně taky každému videu píše hejty. Já už jsem psal teď, před minulým videem jsem psal, že tam se nedá zablokovat ani, takže bych zablokoval, kdyby to šlo, ty vole. Je retard nějaký, já to troll, to ragebaituje. Já se taky myslím asi, jo. To je jasný. Takže video je moc krátký nebo moc dlouhý, vole. Jo. Ale ty lidi, ale si všichni na ně se stěžují. A jdu do píče, vole. Abych to držel přes novačku toho. Bude nějaký, vole, zase Kazachstánec tam, Uzbek, vole, nebo Volťák, vole. Pičej, vole. To je asi Volťák, vole. Bolt! To bylo jasný, kámo. Poplašený Magor. No, píčo. Kolikrát neumí ani slovo česky, ty píčo, to jako s tím někam jet, ty vole, to je mazec, no. Já tím nejezdím, kámo. Co z toho píčo? No, jako to už musím, no, to je... Jako jo. Někde, vole, po Kalbě, nebo... Jednou jsem musel jet, že mi Bulhar ve skladě zabloukl klíče. Tak jsem musel jet k tomu jako správci objektu, viď, na Jižní Město z Vesce. A ty píče, to byl extrém, fakt ani slovo je pár rusky, říkám, tak si doleč pak dal. Já jsem chtěl říct, že potřebuji tu samou cestu zpátky, viď? Že ty pravky dám na ruku, vole, že prostě to bude mít hlavně no, jasný. Jako nějakou kamarádama jsme se domluvili, ale ty píčo, jako, to chceš řešit, viď? Ty vole v Čechách, vole. Že taxikář neumí česky, ty vole. Lážange. Tady ten pruh chytnul ranec, no. Jo, už to osychám. Nic, jdem na to. Asi jo, ne. Už začínám být až moc namotivovaný. Jo. Než si tam ten ještě, vole. Tohle bylo dobrý to dolů, vole. Jo, to jo. Jako, i side to side vlastně, že jo, tady šla. Jak to vysoká, kámo, zase. To no.
Jako ty vole, rozmotal jsem trojku tady, skoro hned, veď. Ale těch přehozek, no, furt jako to chce, protože tam podvozet ty pružiny, vole, jsem si furt nevzal od toho. Tady na Plzeňský jsem viděl normálně neoznačenou dodávku, má nějaký Iveco, má za tvojima sklama. Jo, oni ale jasně teď nějaký, no, s takým žebříkem vzadu, ne? No, jako... V Británii máme tahače, jezdí s tahačem, ty pičo. Oni tady můžou zkusit chytat tahači, vole, jako, dá se budou mít na ty kamiony, víš co, ale jako i tak, ty pičo, to je... Jakože... Nevím, co bych musel dělat, abych zastavil 540i někde, vole. No. Ne, ale... To je sanecká, ne? Takže jsem to hrotil, protože já vím, že bych to zase vzal tam. Jasný, jo. Ale dobrý tady ten úsek. Ty vole, baví mě to hodně, no, to je dobrý spot. Jenom u toho zličína tam na tom semaforu, jako je takový, jestli tam můžou stát policajti, viď, ale v píkně to moc nepoznáš, no. Ještě vole, ty jsi takhle autem, viď, že neposvítíš. Jo. Je to takový ošemetný, ale baví mě to, ty vole. Takže jsem neprojel. Ten polygon, tak to jsem projel nějakých 30 litrů i s cestou tam a zpátky. Je na tom polygonu 30 litrů. Banger. Hele, baví. rychlosti, to je starý auto, no. Jako to je pohodlný, když jedeš 150. Jo, to je to s tím 120, ale. Jo.
A je to i stabilní dost, že jako je to ukynácený, ale jako ty siláči udělali hodně. Ty bylo tak snad do po mně. Nejdu do piče. Vypli to? Nevím, co je podezřelejší. Ne, jako, že by spěchali a zhledali kompakt, tak by blikali. To spíš, no, ale tady staví další. Možná dostali, jeli na zásah nějaký a najednou řekli, že hotovo, čau. Jo. Ale ještě jak jsem si začal kemácet, s to padne, viď, jo, a najednou vidím majáky, říkám, ty pičo. Jo. A komu taky bude dělat dost, že ze zádu to vypadá prostě v sérii, Jo. Kde půlnoce dostali bourák do mladých kluci, takže jo, si zastaví a lížeš automaticky. Piče, tady budu muset jít, vole, ještě 80, vole. Dělá si tu bedro, ty vole, i takhle, jo. No. Zapnout to nemůžeš, vole, vůbec nejde to fouká, ale jenom když jdeš po dálnici nějak, no. Všichni jdou jak posraný, jsou jim benga, vole. Nás, vole, předjeli, jenom by nás mohli srát takhle, vole. Ale už se na něj začne vylepit, nadsávka. Že berou? Možná ho vezmou, no. Slovák ve vybuchlý 91 před náma taky jako. A mě středočeský SPZ. Počuvou? Jo, berou, kámo. Víš? Ty nebo nevím. A to středočeši, jak musí, jsme zpracovali velký fízlové, jako. Pičo, co tady děje? Jo. No, čubání na Poláka.
jsi pán ve středních letech ve škole Volkswagenu Passat. No. Ale v tom Polsku jsou taky magony, ty vole. No, jsme jeli s Finska autem, jeli jsme přes Břeclav, v noci jeli jsme tam třeba ve 3. A ty píče tam každej na červenou, úplně to pelážilo aspoň kilo, ty vole, každej. Tady ty panely jsou taky skoro suchý. Ale ne, to je jako... Čo vole, Bulhar, vole, Rumur. No, tady voda furt je. Že? Tady voda furt je, no. Ale možná chcelo víc, no. No jde, ale tak on zpomaluje, co má. To je nějaký cigán určitě. Jasný, byl to přijal. Zase se nechtějí vypnout. Jenom nesmíš tím pohnout, ale v tom tak jsem se snažil nějak. My přišli poprvé, že se to pohlo. Že jsem s tím nepohnul jakoby do pozice, ale mezi tím nějak... To tam bude nějaký špatný kontakt, no. Aha, okej. To škoudí jenom ten pruh samotný. Ještě po 11 nějaký provoz tady. Ty vole, bránu máme otevřenou hezky. Du bist nicht mit dir, also bitte spuck keine Storys und lass deine Blicke im Schatten vom Palm, chillax an der Küste. Logo, Football am Strand mit den Jababs, Lokos am Radar. Ja, ty vole, dobrý ty sjezdy, ty mě hodně bavily. No, no.